Představujeme vám moderní bungalov v jižním Španělsku, který je právě na prodej. Na vydlážděné terase najdete vlastní bazén a dostatek prostoru pro opalování, odpočinek nebo třeba odpolední kávu. Uvnitř vás bude hýčkat útulný interiér s vysokým stropem, umocňující otevřenost tohoto prostoru. Hlavní místnost propojuje obývací část, kuchyň a jídelnu. Prostorná světlá kuchyň má dvě pracovní plochy, přičemž jedna z nich se využije také jako jídelní stůl a barové posezení. Na obývací část navazují dvě samostatné ložnice, každá s vlastní koupelnou a úložným prostorem. Nezapomnělo se ani na technickou místnost a jistě oceníte také dvě střešní terasy. Bungalov stojí v Daya Nueva, ležící mezi Alicante a Murcií. V okolí na vás čekají malebné pláže, promenády a romantické majáky na útesech. Navštívíte historické památky, krásná města i moderní čtvrti. Užijete si také noční život a to vše v kulisách nádherné krajiny a přírody. Zavolejte nám a zjistěte více.